Martine, první zápas na kopaně v divizi a hned autor rozhodující branky. Jaký máš pocit z toho? Tak je to fajn, pocit super, no akorát jsme měli pro mě jít víc těch šancí, no na začátku. Tak už to bylo, že jsme byli jakoby, moc jsme se nedostali do hry a to škoda, no. Že jsme to pro mě mohlo být rozhodnuto a 3-4-0 o poločase, tak no. No, škoda, každopádně tvůj gol rozhodl tenhle ten zápas, takže 3 body pro kopaně v prvním kole je určitě důležitý. To je paráda, no, tak říkám, je to škoda, no. Mohli jsme tam Dominika, když on tam kluci říkali, že to neměl nahrávat tam, ale já jsem si myslím, že to udělal super, no, akorát prostě to skočilo a škoda, no. Tam ta první šance je tvoje, to bylo roh nepovedený a pak nakonec z toho byla obrovská možnost. O tom bych nemluvil, za to se úplně stydím, jako už tohle se mi snad nikdy nestalo. A jako je pravda, že v hlavách nic tak silné, ale tady to se musí proměnit. No, mě to překvapilo, že to ten golman to, ale to mě neomlouvá, prostě za to se omlouvám celému týmu a mohlo to být hned lepší, no, po 5 minutách, nebo nevím, jaký to bylo minutě. A co ten gol? Tam jste hráli v podstatě po slepu, mi připadalo. No, já jsem Dominik, já jsem na něj lehce houknul a my tak už já vím, že on jakoby nahrává, že jsme spolu dřív hráli tam u nás a vyšlo to, no, já jsem jako nic nevymýšlel, dal jsem to podal golmana levou a padlo to tam. No. Spoluhráči určitě ti vypíšou i nějakou dopokladný, nějakou odměnu za ten gol? No, tak už mi říkal ten, jak se jmenuje, Brába, no, 4 kila, už tam teď hodně, no, už jsem něco dal, tak uvidíme, no. Každopádně na kopaně zatím všechno v pořádku v novém působišti? Jo, tak je to super, no, tak já zpomalu jakoby se zabudovávám a je to super, no, kluci fajn, tak uvidíme. Slavo, návrat do kopaniny a hned s kapitánskou páskou a hned vítězství, takže pocity? Tak super určitě, no, jako těžký zápas prostě tady, těžký soupeř, byl silný, o vysoký, při těch standardkách nám tam dělají problémy, ale zvládli jsme to a 3 body, takže super, jsme spokojení a to jsme chtěli. Ty jsi se vrátil a jsi dostal kapitánskou pásku, měl jsi to radost? Jo, tak určitě, tak potěší to, tak je mi od 23 let, že jo, tak, ale jako no, jsem rád a za to a tak snad se toho nějak zhostím. No. Nebylo ti away v závěru, když jsme vedli jenom 1-0, nedali jsme nějaký šance a potom Doubravka se tlačila dopředu? Tak to byla škoda, no, v první půli, myslím, že jsme měli hodně šancí, tak 4 gólovky podle mě, jsme měli dát víc gólů, no potom jsme se o to strachovali, říkám si, v standardkách to tam dosmrdělo, ale uskákali jsme to vzadu a Jirka nám pomohl, takže jako určitě mi bylo uvej, ale ozvládli jsme to, takže teď jsem rád. Takže Jirka Švárc, Jiříku, vychytaná nula nás dovedla k vítězství, jaký máš z toho pocit? Tak pocit mám samozřejmě dobrý, že, protože vždycky je důležitý začít pokud možno vítězně a pokud možno bez inkasované branky, tak si myslím, že by nám to mohlo pomoct. 1-0, bylo tam to utkání hodně vyrovnaný, rozhodli maličkosti. Já si myslím, že jsme hráli v obraně velice dobře, chtěl bych pochválit celou obranou 4 přede mnou, protože ta hrála opravdu výborně. Oni mohli na začátku výjist, potom jsme tam, ale my měli několik šancí a mohlo to být víc než 1-0. Ve druhém poločase myslím, že jsme se trochu zbytečně přizpůsobili jejich hře a oni přece jenom byli silovější a nám tam chyběla ta hra po zemi, kterou jsme se prezentovali v prvním poločase, proto jsme se dostali trochu pod tlak. Ty jsi tam měl hned úvodu pěkný zákroky vlastně při standardních situacích, kdy jsi to u obou tyčí vychytal? No, myslím, že to bylo, jako byly to takové nepříjemné situace, protože tam v obou případech byl ten útočník sám. Jsem rád, že jsem týmu pomohl. A jak týmu pomůže vítězství 1-0 v prvním kole? No tak vidět se na špici tabulky po prvním kole, to je vždycky příjemný, takže já jsem rád, že nemusíme na vítězství dlouho čekat, a nemusíme na první nulu vzadu dlouho čekat, myslím si, že by to týmu mělo pomoct. Ten tým se tvoří, určitě si ještě nesednul, je tam řada nových hráčů, takže každý takovýhle vítězství povzbudí a věřím, že budou přibývat.